Máme zvoneno pro první chcielky. Tamára Skadenta, hodka. Buzdíkovou na koni Splendor. Dvojice startuje za jízdeckou stáj u Lizáčka. Jako další bude startovat Michaela Pavlisová s koněm Baron Frey. I tato jeskyně startuje za jezdeckou stáj u Lizáčka. Kratší otěž. Jak se nám rozproudil? No, je necvála. Křižuje! Nech jí, prosím tě. Nemůže si teď měnit nohu. Chválej. A malý tempo. Lepší tempo, Simono, lepší tempo. Perfektně projela mu. To byla Simona Buzdichová s koněm Splendor. Dosáhli prozatím čtvrtého nejlepšího výsledku.
bez chyby v čase 58,36.